Znáte rozdíl mezi výrazy a mí tam bien, a mí tam poko, a mí sí, a mí no? Pokud si nejste jistí, kdy tyto výrazy používat, jste tady správně. V dnešním videu vám je ukážu na praktické příklady, abyste si už nikdy nespletli. Hola, soy Kristi a pomáhám studentům rozmluvit se ve španělštině. Dneska si podíváme na krátké, ale velmi praktické video, ve kterém... Použijeme čtyři výrazy, když chceme vyjádřit, zda se nám něco líbí, co znamená, zda s něčím souhlasíme, a nesouhlasíme. Jdeme na to. Na začátek bych ráda zmínila, že je důležité umět uh, slovo gustar. Pokud jste ještě toto video neviděli, tak vám dám uh, odkaz pod tímto videem, abyste vlastně uměli dobře používat slovo gustar. Když umíme slovo gustar, tak můžeme vyjádřit vlastně, zda se nám něco líbí nebo nelíbí. A když. Něko, s někým se bavíme, to znamená, že já vyjádřím, jestli mi co líbí, nebo ne. A ta druhá osoba vlastně taky chce vyjádřit svůj názor. To znamená, buď s tím souhlasí, s tím trzením, anebo nesouhlasí. A k tomu máme čtyři výrazy. Jak jsem říkala, jsou to výrazy a mi tam jen, a mi tam poko, a mi si, a mi no. Já sama tady vlastně dá takový smajlíky, že si myslím, že to pomáhá vizuálně se to líp naučit. A protože vlastně tady je důležité, zdá ta osoba, ta první, která vyjádří svůj názor, řekne buď kladnou nebo zápornou větu. Pokud řekne kladnou, to znamená například Me gusta la cultura española. Já ty mám ráda španělskou kulturu. A jak se líbí tobě? A pokud uh, se vám líbí, tak byste řekli A mi también. To znamená taky kladnou. Takže když mám dvakrát kladnou větu, tak tam výraz, který použiju a mí tam Pokud nemáte rádi španělskou kulturu, tak byste řekli amino. to znamená mě ne. Jo, vlastně tady použiju, tady smutný smajlík, řeknu amino, amino. Nebo když ta osoba vlastně uh, začne uh, větu za, v záporu, řekne no me gusta correr i a ty, to znamená nerada běhám, a, jak jako se líbí tobě běhání, nebo vlastně zda to máš taky, tak pokud taky nemáte rádi běhání, to znamená, chcete říct zápornou větu, tak byste řekli a mi tam poko. A mi tam poko. Taky ne. No a nebo naopak, pokud rádi běháte, tak byste řekli a misí. si. Jo, to znamená, tady použijete ten a, veselý smajlík a misí. Takže ještě jedno si to schrneme. A důležité je teda ta kladná věta. Pokud je a, začíná ta osoba s to kladnou větu, tak buď odpovíte kladně taky, což by bylo a tam jen, anebo s tím nesouhlasíte, tak byste řekli a mí no. Nebo když je tam záporná věta, tak byste řekli a mi tam Poku, nebo a si. A teď se půjdeme podívat a, na nějaké příklady. Me gusta la comida mexicana. Takže tato žena říká, že má ráda mexickou kuchyni, to znamená mexická jídla. A, a, vlastně ten pán říká, a mi tam jen, jo, taky má rád. Takže vlastně kladna, kladna věta, ty dva uh, smajlíky. Když je ten druhý obrázek, takže no me gusta la lluvia, začíná větou záporu a ten pán taky nemá rád ještě. Takže vlastně taky jakoby nesouhlas záporu, tudíž vlastně by tam použil výraz a mi tam poko. Občas mezi studenty se to plete, že jo, a mi tam poko no, jo? že tam použil vlastně to no, protože chtějí říct zápor, ale ten zápor vlastně, vlastně už v tom tam poko. Takže můžete říct jenom a mi tam jen, nebo a mi tam poko. Ale protože tady je zápor a tady je vlastně kladná věc. Nebo, když a používá vět vlastně záporu. No, me gusta skiar, to znamená nerada haližuje, ale pán ano, tak ten by vlastně řekl amisí. Nebo me ústa bailar tango, to znamená ráda tačí tango, no, ale pán ne, totiž amino. Takže zase musíme dávat pozor, zda je to kladná nebo záporná věta. No a podíváme se na cvičení. Nechala jsem vám vlastně tady ty smajlíky, aby se vám to líp pamatovalo, protože si myslím, že na začátek je to důležité si to opravdu vizuálně zapamatovat. Takže když jedna osoba řekne kladnou větu, například meusta bailar, ráda tančím, a ty, nebo vlastně vy, a taky řeknete myusta, tudíž obě osoby souhlasí kladnem, tudíž by to bylo a mít tam jen. Nebo druhá situace, nemá ráda prasata, no me gustan los cerdos. A ty zase řekneš, no me gustan. Tudíž souhlasíš tou záporu a bylo by to a mi tam poko. Takže, tady, že jsme měli předtím a mi tam jen a mi tam poko. Tak, no me gusta leer, nerada čtu, ale pro tu a ty te gusta, já ty rád čteš, nebo ráda čteš, tak tam vlastně mám nesouhlas a bylo by to a mi si. A poslední, mi ustala ciudad, mám ráda město, nebo si ciudad grande, no mi usta. Takže zase nesouhlas a bylo by to a mi no. No a úplně na závěr bych chtěla po vás, abyste napsali do komentářů váš Názor. Mám tady čtyři věty a, a k tomu jsem ještě udělala překlad, a je jenom na vás, zda s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte. A já budu moc ráda, když napíšete do komentářů, samozřejmě ve španělštině, které z těchto výrazů použijete. No a už jsme u konce. Jak vidíte, není to nic těžkého, je potřeba si uvědomit, akorát jestli ta věta je kladná nebo v záporu a za to souhlasíte. Nebo nesouhlasíte? A to je všechno. Čtyři výrazy. Nic víc. Já vám přeji krásný den a já se s vámi loučím. Adios!